Jarní sezónu v Zemnichách otevřely rybářské závody. Letošní kralupský kapr opět přilákal na rybník do Zemnich spoustu vyznavačů Petrova cechu. Tento malý rybářský svátek se vyznačuje tím, že se před závodem do rybníka vysadí pěkná řádka mírových ryb. Tentokrát se zdejší hospodář rozhodl nakoupit kvalitní kapry, šupináče i lisce. Hned po startu bylo uloveno několik těchto krasavců, které se vracely zpět vodě. Na dalších stanovištích bylo také rušno. Někteří rybáři se zaměřili na lov bílé ryby, která je v tomto revíru zastoupena především cejnem. Co do počtu bodů byli závodníci lovící bílou rybu úspěšnější. Přesto zde všichni mohli strávit díky pěknému počasí příjemné dopoledne. Nejúspěšnějším rybářem byl letos Petr Ševčík. Jak se vám dneska chytalo? Bylo to výtečný, no. Ryba šla od břehu a... Tak. Chodíte pravidelně na kralupského kapra? Jo, pravidelně. Dá se říct každý rok, no. A na co jste letos chytal? Červy, jako vždycky, plavačka červy. Druhé místo v závodech obsadil Petr Záhora. Třetí místo si vybojoval David Sýkora. Vítězové získali krásný pohár a praktické ceny pro rybáře. Závody okořenila také přítomnost několika žen rybářek, které s úspěchem konkurovaly mužům. V ženské skupině zvítězila paní Iveta Jenichovská. Jak se dneska chytalo? Dobře, akorát někdy chvíli nebrali, no, chvílema. Šlo to ale. A na co brali? Na červíky. Jak se žena jako vy dostane k rybaření? Co to pro vás znamená? Který chytá ryby a pak se k tomu také dostane. Půjčí si jednou prout a už to je. Největší rybu při závodech ulovil Michal Váňa. Byl to kapr o velikosti 52 cm. Nakonec bychom rádi upozornili malé rybáře a rybářky, že i je čekají rybářské závody, a to na chovném rybníku v Zemnichách v sobotu 23. května.